Šimona. Ale proč? Šimi, fakt si pomož, proč tu děláte nějaké zadečky? Pojď, dej právo! Bravo!
Paďa. Davide, tam musí být, pojď! Pomoci, pomoci! Pomoci, druhá! Druhá! No, pomoc sám! No! Ale je pod!
A Kubi, pojď tam natrout! Žižinský! Pojď! Podaj bola! Kdo před tím pískalo? Dobře!
dáváš kubík. Hold kubík. Přijdej. Pijo, ale pijo. Pojď si do lajny, to je ono. Ondro, pojď. Ondro, ještě. Ale pojď!
Thank you.